Vy jste to věděli, že dneska píšem? Já myslel, že píšem až zítra, ne? Ty nic neříkala. Co píšem? A čtvrtletku z čeho? Sakra. Tak z čeho to teda píšem? Z matiky. Mě učebnici sežral pes, dejte to sem někdo. Okay. Jo, tady bro říkal, že to bude posílat. Už to sem valím. Čau lidi. Co tady chceš? Co řešíte? Píšem z matiky, Ježišmarja, co pak jsi slepej nebo co? Jako z čeho? Lol, kámo, ty zas dostaneš bůra. Můžete to sem prosím konečně postnout, fakt se potřebuju učit. Prosím? Já tam nejdu. Hele, co jít třeba do kina? To je nápad. Like. Okay. Tak teda den dneska, stejně se na to nikdo učit nebude. Vyrážím. Ty jdeš jako s náma, šperty neberem. Set. Patriku! Jo, jdu. Markéto, pojď mi pomoct. Tak Patriku, za chvíli bude jídlo. Hlava rodiny už sedí za stolem. A máš takový hlad? To víš, nevaříš každý den, tak si to musím užít. Mohl bys taky mlátit lžící do talíře. O kačenko, přestaň. Patrik je doma? Oba. Markéta sedí u počítače. A, jo. A Patrik... snad píše úkol. Cože? Tak Markéto! Ještě chvíli. Cože píše? Patriku! No teď jo. Co píše? Úkol. Úkol? Co se stalo? Asi se zamiloval do matikářky. Aha, no tak to leda. Náhodou. Je to krásná ženská. Byla jsem na třídní schůzce. Ty někoho čekáš? Já čekám akorát na smrt. Ty máš někdy tak blbý řeči, že se těm dětem ani nedivím. Děti si stěžují? Na mě? Na. Prosím. To jsem já, kačenko. Můžu nahoru? Snad se vejdu do vejtahu. Dobrý večer, babi. No jen pojď. Tvoje matka? Co se stalo? Já vím. Doufám, že zase nechce řešit poslední vůli. Co to říkala? Že se nevejde do vejtahu? Pane bože, aby tak... aby zase něco koupila. Tak, Patriku, Markéto! No, teď já jdu. Přestaňte koukat do těch svých počítačů a vylezte okamžitě! Přišla babička. A co je k večeři? Babička má pro nás určitě nějaký překvapení. Pro boha Marie, co se ti stalo? Mami! To je zlomenina, děti. Ošklivá zlomenina, na kterou mi vyrobili takovouhle obrovitou hrazdu. Pane bože. Myslela jsem, že nevlezu do vejtahu. Ahoj, babi. Sednu si, když dovolíte. Jasně, jo. Posadce. Ale my teď budeme jíst. Babička si vezme s náma. Že jo, Marie? Prosím tě, co jsi dělala? Ale takhle jsem se koukla na hodinky. Takovým tím máchnutím, znáš mě, že nic nedělám polovičatě. Něco mi tam ruplo a bylo. No ale co teď bude s tou tvojí kompostelou? Kompostela je v háji. Letenka do Madridu propadne. Autobus do Burgosu propadne. Do Burgosu, jo. To je v Bulharsku? Ale ne, Patriku, to je ve Španělsku. Vede tudy stará poutnická cesta až do Kompostely. Letenky jsou do Madridu a odtamtud pak autobusem do Burgosu. A kolik je to do té Kompostely kiláků? 600, Patriku. 600? A ty jsi to jako vážně chtěla ujít, jo? No, proč ne? S pomocí boží, kdybych byla zdravá. Mami, proč jsi přišla? Určitě ne proto, abys mi ukázala zlomenou ruku. Ne, maminka chce, abys to šlapal za ní, Jakoubku. Proto se ptám. Nic takovýho, rozuměla jsi. Peníze za letenku ti vrátěj. Nevrátěj. Taky prodej. Komu, není čas. A kdy jsi měla letět? Pozejtří. A no. Jsou to dvě letenky. No výborně. Ještě pro Jarmilku, která měla šlapat se mnou, ale sama... nepůjde? Já nejdu, mami.
to je skoro 30 tisíc. Ne. Je v tom autobus z Madridu do Burgosu. Jakub. Ale ty jsi se zbláznila. Na to potřebuje člověk trénovat. A já se musím pořádně otáčet v práci. No já bych teda náhodou šel. Prostě ne. Když mě teda omluvíte ze školy, že jo? Patriku. Dáme spal kámen ze srdce. Patriku Broučku. Moment. Já jsem nic neřekl. To je osud, Jakube. Vždyť je to svatojakubská cesta. Takových peněz. Jakube. No, ty se teda rozšupuješ. Ale no tak... Ale že pořád řešíš poslední... Přestáň, Jakube! Zdár lidi. Stala se převratná událost. Odjíždím do Kompostely, budu šlapat 600 kiláků. Omluven z vyučování. Pište mi. Ale mě, ne tomu kreténovi, co se za mě vydává. Mějte se a pěkně se učte, ať to někam dotáhnete. Lol. Cože, kam to jedeš? Kde to je, prosím tě? Kompo co? Jako fakt do té Kompostely? A co tam budeš dělat? Tyhle, s kým to jako chodím do třídy? Tak jak jsi na to přišel? Hele, a s kým jedeš? Dobrovolně? To já bych teda s našima nikdy nikam takhle daleko nejela. To chce jenom kvůli tomu, aby se ulil. Socka, nemá prachy, musí jít pěšky. Jaká pouť zase, tyjo. Hej, kámo, půjdem na pouť, ne? Hej, kdy začíná Matějská? Lol, lidi, já vás fakt nejvíc šipuju. Kámo, ty máš dost. Počkej, Patriku, jako vážně do té Kompostely? To je super, lajkuju. Počkej, to se vyhneš tomu testu z matiky zítra? Cože, to je hajzl. Ty jsi debil. Paťo. Paťo, vstávej. No tak, vstávej. Co je? Poplach. Kolik je hodin? 6. Ráno. Máme před sebou 600 kiláků. 6 ráno? To je síla. Ty nový boty mi dají asi zabrát. Hele. Měl jsem si vzít starý kecky. Hlavně nefňukej, jo? No, alfa samec promluvil. A víš vůbec, kudy máme jít? Jsme tu snad sami? Nebo se zeptáš ty? Anglicky, ne? Mapy mám, v tom je babča důkladná. Každá noclehárna zaznamenaná, odbočky, města, počet kiláků na den, no prostě všechno. Mapy, jo? Jo. Papírový mapy. No a? Mám tablet. GPSka nám řekne, co potřebujeme vědět. No, vidíš, no, tak se nemusím ani ptát. Do čeho jsem se to zase nechal vmanipulovat? Vedro jak v pekle. 600 kiláků před sebou. To nemůžu přežít. Kdo řekl první, že teda půjde, no? No. Tak drž hubu a krok teďkon, jo? Když si představím, že jsem mohl teďka sedět ve škole a učit se. Ty ve škole. Počujem češtinu. Šťastnou cestu. Já jsem nějaký Ďuro. Já jsem Průša. A to je můj syn. Vidíte sami? Nás je 5 a tu na Kvojto to už raz išiel, takže se necháme viesť. Mladý má tablet, já papírový mapy, takže děkujem. Aha, dobré. Každý svojím tempom. Ale jednu radu si neodpustím. Vstávajte skôr, tak o 5. Na obed je už také teplo, že sa ísť nedá. Tak šťastnou cestu. Buen camino. Kde jsi to vzal? Ze slovníčku. Babča se sbírala. Buen camino. Dobrou cestu si přejí svatojakubští poutníci. Hele, oni už vyrážej. Vždyť je teprve 6 ráno. My taky vyrazíme. Tak vstávej, kůže líná. Zdár, začínám točit první video o tom, jak jdu do Kompostely. Nechápu, kde jsem se to odstnul. S otcem, který mi normálně leze na nervy, i když jsem odpočatej a najedenej. To bude masakr. Proč je ten bágl tak zatraceně těžkej? Proč jsem vlastně neřekl ne? No, byl to ode mě prach zprostej obchod. Jednakže se uleju a pak, že bude táta ochotnější zasponzorovat vejlet s klukama do malý fatry o prázdninách. Jak se ti šlape? No, přidej. Prej, jak se ti šlape? To je hláška. Neví, co by řekl, tak řekne, jak se ti šlape? Pokud mi chce sdělit, že si teprve teď všim, že jdu za ním, tak mohu říct, je, málem jsem zapomněl, že jdeš za mnou. Tak, konec filmečku. Dejte mu like a těším se na vaše komentáře.
Jaký vejlet, mě tam nepozval. To jako fakt čekáš, že to by dá někdo like? S jakýma klukama ty buzno? Mně se to náhodou líbí, Patriku. Takový šlapání, jak říká tvůj oldschoolovej táta. Držím palce. Tyhle vy spolu spíte, ne? Přesně, jděte si někam pronajmout pokoj. Co je? Co by? Že neodpovídáš. Kolik jsme ušli? Prvních 25. To je konec. Hele, tamhle nějaká kašna. Hurá. To je blaho. Máme něco k jídlu? Ještě řízky od mámy. Ale měli bychom si je nechat na oběd, ne? Ne. Tak nejsou už zrovna nejčerstvější, ale do 12 snad ještě nezezelenají. Víš, jídlo by se nemělo vyhazovat. A říkám snad, abys je vyhodil? Chci je sníst, mám hlad. Prostě bych si něco dal. Ty máš teď opravdu tak hrozný hlad? Ale nejde o hlad, o tvý jednání jde. A pokud chceš vypadat jako relativně inteligentní bytost, tak prosím, vynech otázky typu, jak se máš, a jak se ti šlapé, a jak je. Tak promiň. Když máš tak hrozný hlad, najíme se teď. Je tu voda, to je základ. Ahoj lidi. Dobrou chuť. Díky, díky. Já jsem nějaký Ivan z Jihlavy. Jak už jdete dlouho? Druhý den. No to je krize, to chápu. No. Já už jsem na cestě 4 dny. Ty nejdeš nějak pomalu? No. My jsme se minuli s přítelkyní a jsem se pro ní vracel a ona nakonec nepřijela, no, tak vzdala to. No, můžu se k vám přidat? Ne, my chceme jít sami. No jasně, tak pardon. No, vojenka víno. Ty jsi frajer, tati. Co? Proč? No, že jsi mu to tak klidně na rovinu řekl. Chci si povídat s tebou a ne s někým, koho ani neznám. O počasí. Nebo chceš, aby šel s náma? Já mu řeknu. Ale teď ho vůbec neznám. Šlapat s někým, koho neznáš, to snad ani nejde, ne? Co? No. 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 Dobrý, no. Tak dobrou chuť. Oh yeah, let's get it. Ostrý. Jo. Au. Děti něco, tati? Kouknu se na nohu. Teče mi krev? To nic, to je jenom puchejř. Dám ti náplast. Bolí to jak svině. No, bych chtěl vidět babču, jak by tohle ušla. No, babča nikdy neměla rozum. No, extrémistka. No, když jít pěšky, tak 600 kiláků. Když vzdělání, tak 2 vysoký. To víš, jak mě nutila udělat si práva? No, prej, budou se ti hodit. No, to je... Tak si dáme pauzu, co říkáš? Koukneme se na GPSku, no. Městečko Leon. Ukáž. No jo. Chytrá mašinka. Technika s mapou se shodují. Kriste pane. Do městečka Leon je to takových 6 kiláků. Tam je taky ubytovna. Myslíš, že to dáme? Kolik je? 17:15. No. Už není takový vedro. Dáme to. Musíme, jinak to půjdem půl roku. Co je? Skype. Je to tady všude pokrytý, bezvadný příjem. A já nechci žádný kontakty. Nechci civilizaci, ať se nemusím stresovat tím, co se děje ve firmě. Ty nechceš vidět manželku a dceru? Někdy jindy. No, ale sluší ti to. Opálenej, hele. A ani ten puchýř není vidět. Dělej si srandu z někoho jinýho, jo? Jdi s tím někam dál. Markéto. A pozdravuj, nezapomeň. Čus, Patriku. Zdár, ségra. Máš tam tátu? Ne. Vyhnal mě s technikou a líže si rány. Chudinka, má puchejře? No jasný. Hele, potřebuju poradit, rychle. Víš, jak si píšu s bizonem? Jo, jo. Ale nic jsem nečet, jako. Jasně, že šmíruješ. Hele, my se fakt milujem. Máma jede na neděli na chalupu a já ho chci pozvat k nám. Cože? Bizona, jo? Jo, bizona. Jako k nám domů?
No, píšeme si už rok a ještě jsme se neviděli. No právě. Poslala si mu docela nahatý fotky. Nahatý? Mluvíš jak babička. A pak, že nešmíruješ. Hele, já nevím. Co nevíš? Je mi snad už 14, ne? No ale teď ho ani neznáš. Brácho, ty máš z toho chození úžeh. Víš co, tak se mě neptej a dělej si, co chceš. Co blbneš? Bacha, táta. To je Marketka. Ty chceš civilizaci, jo? Ahoj, Marketko. Ahoj. Jsi nemocná? Ne, mám rýmu. A co vy, jak se vám šlape? No, někdy hůř, někdy líp. No, tak ať to jde. Už musím končit. Čus. Co její? No, to je na dlouhý vyprávění. Tak jdem. Máme ještě 6 kiláků do městečka Leon. Jo, moment. Ještě si vyřídím jednu korespondenci. Zdravím vás z náboženské poutě do Kompostely. Svatý Patrik se mi zjevil ve snách a poručil: jdi Patriku do Kompostely, abys nepropadl své zhoubné vášni k učitelce matematiky. Viděl jsem tě, jak jsi v kabinetu obtěžoval. O, Patriku. A do sprch taky neles. Fuj. Musíš jít bos a pokolenou. Tak jsem ho poslechl. Váš Patrik. VTF? Cože? Ty jo, co tomu řekne Emma? You wish. Tak ho nechte, prostě má rád chytrý holky. Cože? Jako naše matikářka? Mám se smát nebo mám brečet? Naše matikářka má Facebook, můžu ji tady označit. Prosím, Jáchyme. Svině. Patriku, kde se couráš? No, teď jdu. Jseš nějakej zaražený? Ale v pohodě. Aha. Nechci z tebe nic páčit. Tomu ty nemůžeš vůbec rozumět. Jo, jakože jsem nějakej mimoň. To je o počítačích. No a co? Myslíš, že nevím, co je počítač? Ani na Facebooku nejsi. No, to nejsem teda, to ne. Prostě je tu nějaký Norris. Norris? To je jméno, nebo co? Já nevím, kdo to je. Jak se jmenuje doopravdy, nevím. Jak vypadá, nevím. No. Začal mi psát zprávy na Facebook. Nejdřív jsme si normálně povídali, ale teď udělal fejkový stránky. Počkej, co jsou to ty fejkový stránky? To jsou falešné stránky s mým jménem. Celým mým jménem. No jasně, neměl jsem tam dávat osobní údaje, ale to tam dávají všichni. Ale já nic neříkám. Ale myslíš si to? Že ti to úplně leze z uší. Z uší, jo? Aha, tak z uší. S mým jménem a s mojí fotkou. A tam se za mě vydává a píše tam nesmysly, jako mý údajný fantazie o sexu. Že mi svatý Patrik něco řekl a že se plazíme po kolenou. Kretén. Ale to se musí řešit. No jasně, budeme to řešit, že jsem něco říkal. To je přece šikana. Dobrej tro. Kdo všechno o tom ví? No všichni, když je to na fejsu. Jenom Emma za mnou před pár dny přišla, spolužačka. Aha. Přímo se mě zeptala, jestli to fakt píšu já a že jí to ke mně nejde. A kvůli tomu Marketka plakala. A co do toho pleteš Markétu? No přece... Ale v tomhle mi rozumí. Jo. A hele, tamhle je asi ten Leon. Je to tak? Město starší než náš letopočet. Moment. Je tu románská bazilika svatého Izidora. No, pozoruhodnější by byl nějaký občerstvovací podnik s teplou stravou a chlazenými nápoji. No, všecko bude... I sprcha, i postel. Ale co je s tou Marketkou? A co by bylo? No plakala. No tak má si krámy. Prostě, Patriku, nebuď vulgární. Já mám Norise, ona má Bizona. Bizona? Píšou si spolu asi rok a nikdy se neviděli. Markéta se nejspíš zabouchla, no. Do koho? No do Bizona. Když se ještě neviděli? Říkal jsem ti, že některé věci prostě nepochopíš. Okay. What the fuck? Jo, sprcha, to je věc. A dokonce si koupil vodu. Díky, tati. No, vidíš. Kde bych se doma dočkal, že mi budeš děkovat za vodu? Koukni. Dostal jsem další razítko. Víš, kdo za mnou stál? Ten Ivan. Ten, jak chtěl jít s náma. Jo. Mhm. Měl hrozně zničený nohy, tak jsem mu půjčil ty naše zázrační náplastě. Půjčil, jo. No tak dál. Pro pár náplastí. Teda, tati, ty mě fakt překvapuješ.
Co? Ty jsi mu vážně dal náplastě, jo? A hele, ty držgrešle, nemohli bysme aspoň jednou zajít na teplý jídlo? Víš, jak ti po jídle stěžknou nohy? A už za to toho vejráš! Kdybych to věděl, tak bych ti nikdy žádný takovej chytrý telefon nekoupil. Čauky lidi. Jakoby, cože? Co s koupelnou? Co na kolenou? Cože? No nekecej. Cože? Dneska mám internetu dost. To si děláš srandu. Se nezdá ten chlapec. What the f*** jako? Tak to se mi zná, co dá tohleto. Jako vážně? A s matikářkou, jo? Tohle fakt nepíšu já. Někdo se za mě vydává. A už dlouho. Nemůžu se ho zbavit. Proč všichni mlčíte? Klid, Patriku. Vím, že to jsou fejkový stránky, že to nepíšeš ty. Vykašli se na to. Ubírá ti to síly. Emma. Díky, Emo. To snad není možný. Víš, co je, co hledáš zás? No peníze, proboha. Tady mám pasy, kartu, ale peněženka je pryč. A kolik jsi tam měl? Asi 20 euro. No to není možný, měl jsem je tady v téhle kapsičce. A motal se kolem tebe někdo? Já nevím, leda v té frontě na razítko. Že by ten Ivan? Myslíš, že kradou jenom Češi, jo? No já nevím. No to... Tady? Zdár lidi, možná jsem to nosil. Já jsem reportáž přímo z místa děje. V peněžence to není prostě. Vypadá to na komickou vložku. Je to ne v kapse? Táta ztratil 20 euro. No to by mě zajímalo, jestli tu ztrátu otec nahrál, aby jsme nemohli jít do restaurace. Přišel, ale... A nebo mu ty prachy fakt někdo ukrad. No ale že je vod jak živa opatrnej na prachy, to je pravda, která vítězí. Možná to je v neseseru, to je možná... Tak zatím. Tak šlapete, ne? Si vyděláte zpátky. Máte docela problém teď, co? No evidentně se ve Španělsku krade ještě víc než u nás. Není to jako třeba karma nebo tak? A nedal to třeba do krabice od vína nebo tak? Hele, já jsem si taky ale myslela, že jsem si jen tak zašantročila stovku na škole v přírodě. Prostě to tady nikoho ale nezajímá vůbec. No tak prachy jsou prostě pryč. Co furt koukáš do té krabičky? Krabičky, jo. Vždyť jsi duchem úplně nepřítomnej. No jasně, prostě bezduchej, že jo. No. Tak co? Jdem se kouknout do města? Jasně, další katedrála. Tam aspoň nebudeme myslet na to, že máme hlad. Hmm. Počkej, a to mi chceš jako říct, že to byly všechny prachy, které máme? To víš, že ne. Mám je asi na pěti místech. V trenýrkách? V botách? Ne, v botách vlastně ne, to bys je rošlapal, že jo? A teď si představ, co by se stalo, kdybych je měl jenom na tom jednom inkriminovaném místě, víš? No ty jsi prostě všema mastma mazanej podnikatel. No to víš, že jo? Nějaký srdce na dlani, to bych dopad. Jak? No zkrachoval bych. To je strašně jednoduchý. Tak koukejte lidi. Tohle je Leon, jo? A tady katedrála. No teď jsem akorát zapomněl to. Tati, tati! No? Vidíš toho vozejčkáře? Ten pěkný chlap u fontány. Jo. No, ten byl s náma na pokoji v ubytovně. No. A ta hezká ženská, co ho veze? To je kdo? To je jeho žena. Jak to víš? Povídali jsme si. Měl autonehodu, jmenuje se Fabio. Jo tak. A manželka Loredana. Jdou tu delší trasu přes francouzský Pyreneje do Pamplony a dál jako my. Na vozejku? No, dělají to po etapách, každý rok kousek. A ty se s nima znáš? No jasně. Koukám, že nejsi takový introvert, jak jsem si myslel. Je, hele, už na nás mává. Je, hello! Já jdu koupit ty poutnický holek. I zmušlí. Vrať se pak sem. Hello, Fabio. Patrik. Co to máš s rukama? Úplně do krve. Cesta byla špatná. Moc jsem se nadřel. Špatná cesta. A kde? Loredana se ptala, jestli někde nejsou schody a tak. No všichni říkali dobrý, dobrý. A pak přišla polní cesta. Po dešti dobytek udupal takový šlápoty hluboký. No vyšlo to. A kde je Loredana? Šla koupit vodu. Víš, Fabio, pořád o tobě přemýšlím. O mě? O, ta čest. A na co jsi přišel?
Proč to děláš? Myslím, tu pouť. Proč? Jako, že bych měl být raději doma, jo? Ale ne, ne, to vůbec ne. Ale co od toho čekáš? Je to takový můj druh modlitby. Modlitby? Jo, jako za uzdravení, jo? Myslíš, aby mě narostly nové nohy, jo? Tak to ne, to ne, to nečekám. To už mám za sebou. Byl jsi mi na psychiatrii. No, chtěl jsem spáchat sebevraždu. Málem jsme se rozvedli. Jak to? Myslel jsem, že je se mnou jenom ze soucitu a tak jsem ji od sebe odhánil, byl jsem. A prostě hnusný. A Loredana to vydržela. Asi, že mě má ráda. I bez nohou, to je šok, co? No, jak jsi to teda myslel s tou modlitbou? A prostě se tím modlím. Jdu dopředu, krok za krokem. No, teda metr po metru. A to je moje modlitba. A ty věříš v Boha, jo? No jasně, ty ne. No, já nevím, no. Aha. No a šlapeš ze sportu? Ne, ne. Původně měla jít babička, ale zlomila si ruku. A tak jdem s tátou místo ní, aby nepropadly letenky. Aha. Jako bych spadl z Marsu, co? Ne, proč, proč? Každý má svoje kamíno. Hele, a ty myslíš, že to byla boží vůle, aby si měl úraz? Ne, to byla moje hloupost, alkohol a velká rychlost. A takže ty jdeš jenom jako náhradník? Nemáš žádné problémy, žádný cíl? Ne, vůbec ne. Jenom takový hlouposti, no. Sestra možná udělá pěknou blbost. Ale možná ne. Co je mi nakonec do toho, ne? Je už skoro dospělá. No, je to tvoje sestra. A co? A nic. Budu se za tebe a za tvoji sestru modlit. Můžu. No, tak jo. Víš, ono je to... No, někdo se za mě vydává na Facebooku a dělá tam ze mě pitomce, no. A jediná holka, Emma, ta mi napsala, že tomu nevěří, že to píšu já. Jasně. No. No, Emma, rozumím. Loredana na mě mává. Už musím, tak promiň. Jo, s Bohem, Fabio. A uvidíme se ještě. A čeká nás Astorga. Pomalu se blížíme k cíli, tak čau, Patrik. Čau, Fabio. A dík. Čus, lidi. Nikdo nic nepřidává. Kašlete na mě, nebo co? Kde jsou vaše lajky? Like. Zdar, Emo. Čau, Páťo. Co je novýho? Ale, táta někdy schání hole s mušlí. Víš, ten Fabio, ten vozejčkář, řekl mi, že Markéta je moje sestra. Tak vážně, víš? A není? No jo, no. Ale ne takhle, jakože snad musím zabít každýho, kdo na ní koukne. On na ní někdo kouká? Já mám Norise, ona Bizona. Bizona? Jenže ona ho miluje. Chápeš? Zavolal jsem jí. Brečela, pohádala se s mámou a nechtěla se bavit. Dovedu si představit, jak to probíhalo. Jak? Matka chtěla, aby jeli na chalupu. Markéta, že ne, že nikam nepojede, že čeká jednoho kamaráda a máma se šprajcla. To znám. Jaký kamarád? Žádnej kamarád. Jenže Markéta řekla, že se chtějí poznat. A máma se zděsila, že se ještě neznají, co? Přesně. Nemohla pobrat, že si trochu píšou, ale naživo se ještě neviděli. Hele, Patriku, něco mi to připomnělo. A co? Chodím na volejbal s nějakou Anetou. Ty zas psal Zubr. Zubr? Jo, fakt Zubr. Pustila ho domů a dopadlo to docela hnusně. Jak jako hnusně? Prostě úchylno. Nikdy o tom nechtěla mluvit, ale byla i u psychouše. Cože? Promiň, musím končit. Máma zase prudí. Zdar, Margit. Tak co, jak to dopadlo? Jak asi. Ale já stejně zůstanu doma. No a myslíš, že je to dobrý chlap? Co blbneš? Co by? Mluvíš jako linka důvěry. Nepouštěj ho domů. Starej se o sebe. Markéto!
Zavolám mámu. Patriku, kde máš tátu? Hele, táta nic neví a za chvíli přijde. Aha. Hele, nedovol... Nepo... Co? Teda, prostě ať není Markéta o víkendu sama, jo? Aha. Patriku, ty o tom víš? Jo. A ty máš o Markétu strach? Jo. No jasně, já... Já jsem jí říkala, že ho ani nezná. No tak víš co, já nikam nepojedu, no. Zůstanu doma. Aspoň ho taky poznám. Je, hele, táta se vrací, tak končím. Jo. Dík, tak mami. Tak Patriku. Tak, konečně máme ty hole. No, nejsou krásný? No, páne, jo, tati. A ty mušle, ty jsou pravý? To víš, že nejsou ze sádry. S kým jsi to zase mluvil? O nic nejde. Jaký o nic nejde? Jen máma má problém s tím bizonem. Jo. To je ten, jak ho Markétka miluje a ještě ho ani neviděla? Přestaň. Jaký přestaň? Já si nedovedu představit, že bych se zamiloval do holky, s kterou bych si jenom psal, no tak promiň. No jo, vy jste byli všichni sexuální úderníci. Zase už ti někdo píše. To je pořád ten Norris. Vážení přátelé, musím se vám s něčím svěřit. Miluju naši učitelku matiky. Strašně chci. Teď mi to docvaklo na tý zatraceně dlouhý pouti. Prostě myslím jenom na ní. Je strašně sexy. Hej, chápete to někdo, co tady napsal? Zvracím. Fuj, proboha, cože? Tak to jsem nechtěl slyšet. Hej, Patriku, ale tak tohle je fakt nechutný, jako. Ty jsi snad úplně zdegenerovaný. Kámo, nemusíš sdílet všechno. Tyhle jdu si vymejt oči. Měl by tohle někdo nahlásit? Máš to tlačítko nahlásit? Hele, to si jako fakt tohle napíšeš do statusu? Seriózně, WTF? Hej, vidí to třeba tvoji rodiče, že tohle to píšeš na Face? A co na to matikářka, taky má Facebook, ne? Tak jí sem někdo označte. Okay. Svině. Emo, to fakt nepíšu já. Prosím tě, věř mi aspoň ty. Vím, že ty blbosti nepíšeš. Už jsem ti to říkala. Ale musíš něco dělat. Braň se, sakra. A nevíš o někom, kdo by mi pomohl? Kdo se vyzná? Klikni na tu ikonu ozubenýho kolečka. Nahlásit, zablokovat. No to už jsem udělal. Ale prej nemůžu počítat, že to bude vyřízený během několika hodin. Tak napiš Tedymu. Tedymu, jo. A proč zrovna jemu? Je to starý hacker, ne? Já mu řeknu, chceš? Aspoň jednou udělá taky dobrý skutek. Ne, já si to vyřídím sám. Nežárli. Ty zas umíš jiný věci. Jo? A jaký? Patriku, tak pojď, co zase píšeš pro boha? Šlapat do kompostely. Promiň, tati, to musím vyřídit. Jdi napřed, prosím, já tě doženu. Ale houby, musíme jít spolu, nebudu tě pak někde hledat. Proč do toho pořád koukáš? Po přírodě koukej. Tak jo. No. No, hele. Kozy. No vidíš? No, tamhle. Taky kozy. No. Je, hele, tamhle se podívej, další kozy. Tati? No. Zahnul jsi někdy mámě? Ty si myslíš, že když tady spolu šlapem a máme odřený nohy, že jsme jako kámoši, který nemají před sebou žádný tajemství? No já byl třeba zamilovaný. Do Emy. Ne, do matikářky. Žije s takovým dementem, který jí bije. Jo. Fakticky. Viděl jsem to. U rybníka, víš? Ona byla svlečená. Jo, takhle. Ale kašlu na ní. A budu se bránit. Paťo, co je? Stalo se něco? Zase psal ten Norris? Hajzl. Ale máme ve třídě kluka, který ho najde. No, tak ho popros. Proč si to neudělal už dávno? Dej mi pokoj a starej se o svý. Patriku. No co je? Prosím tě, uklidni se. Nemáš hlad?
No jasně, stačí se napapat a všecko se vyřeší, že jo? Hlavně klídek a nohy v teple. Nohy v teple, tady máš furt. Prosím tě, nebuď vtipnej. To, chceš se hádat? Jo, chci se hádat. Jo. Hele, máš starosti, chápu, ale myslíš, že já mám všechno zadarmo? Jsi úspěšný člověk. Založil jsi firmu. No, a teď mi můj kámoš, spolumajitel, pěkně vypek. Vosmík, jo? Jo. Když chceš ztratit přítele, začni s ním podnikat. No a co? No co? Nic. Osmík má druhou ženu, ta má syna, zaměstnali jsme ho, on u nás šmejdil, čmuchal a nakonec si založil svoji firmu se stejným sortimentem. Aha, no to je pěkný zrádce. Jo, Páťo, takových zrádců je na každém rohu. Tati, prosím tě, nech mě! No tak dobře. Tak půjdem dneska každý zvlášť. Pojď sem, koukni do mapy. Večer se sejdem tady. Ubytovna 153. Buen camino. Nejvíc. Oh my God. Fabio, kde se tu bereš? Jdeme stejným směrem, ne? Praskla mi guma, jak jsem to lepil. Vidíš, ruce, rukavice, všecko zalepený. Já mám chuť být, jak se to řekne, sprostý? Jo, sprostý. A kde máš ženu? Řekl jsem, jdi napřed! Co na mě bude koukat? Hele, ukáž, já tě chvíli potlačím, jo? Ne, to je dobrý. Ale teď o nic nejde, jenom tady ten kousek ti pomůžu. Ale já nechci! Ježíš, co blbneš, Fabio? Blbnu? Asi jo. Promiň, je to těžký přijímat pomoc. Ale to není žádná pomoc, to je spolupráce. Jo, jo. No, tak to beru. Lol? I eat pears. Patrik, přestaň už. Já jsem těžkej, bere ti to síly. Pust mě! Sakrble. Vidíš, vidíš? A nic nevidím. Za těma stromama. Asfalt. Asfalt, bože! Bože, to se mi jenom zdá. To je znamení, Patrik! Dál už jedu sám. A hele, kdo to tam sedí na patníku a mává na nás poutnickou holí s pravýma mušlema? No jo, sedí, papá a mává. Ano. To je táta. Dobrý chlap, ne? Ukaž ruce. No jo, všude lepidlo. Už se loupé, hele. Tak, dál musím sám. To jinak nejde. Hlavní úseky musím sám. Jasně, no. To za tebe nikdo neudělá. No, tak šťastnou cestu. Buen camino. Buen camino! Hej! Tati! Už jdu. Dneska máme za sebou 400 kiláků. Kdyby ti doma někdo řekl, že to dáš, co? Nejsme žádný ořezávátka. Ale poutníci, ne? Jo. Tak jdem? Ještě chvíli. Zdar tedy. Prosím tě, mám na tebe jednu věc. Nějaký kretén si založil profil s mým jménem. No, asi už si to taky čet. Umíš to? Zbav mě ho. Dík. Zdar, Emo. Tohle je video jen pro tebe. Je noc a sedím venku pod piniema. Slyšíš cikády? Tak jsem tedy mu napsal. Je mi to trapný, ale zase si říkám, že každý nemůže umět všechno. Tedy je v tomhle dobrý. Já jsem zase docela na jazyky. Sakra. Ahoj, mami. Patriku? Co se děje? Tak si představ. To byl docela starý chlap. Vystoupil z auta, ale Markéta vyběhla na balkon, jo? Asi, aby ho varovala, že jsem doma.
Ona tomu totiž do poslední chvíle nevěřila, že bych nejela na tu chalupu. Chlap skočil za volant a v tu ránu byl pryč. Tomu se říká dobrý úmysly. Starý chlap, jo. Starý chlap. Tak já neříkám dědek, ale proč utekne? Proč? Páťo, já myslím, že mě tvoje sestra nenávidí. Ale nešil, to přejde. Myslím, že ne. To víš, máma, dcera. Jo? Jo. A co táta? No spí. Spí? Tak to vidíš, já ani nevím, že je noc. Tátovi, poslouchej mě, tátovi nic neříkej, jo? Jo. Nic mu nebudeš říkat, jo? Jo. Tak dobrou, Páťo. Dobrou. Páťo, co tady děláš? Proč nespíš? To musíš do té krabičky čumět i v noci? Napsal jsem Teddymu kvůli Norrisovi. Jakýmu Teddymu? To je kluk ze třídy. Jo, ten genius. No přesně, ten genius. Myslíš, že na něj přijde? Když je to genius. Tak pojď spát. Chci počkat na odpověď. Jako do rána? Dej mu čas, ty tabletovej závisláku. Víš, že jsem to pojmenoval, co? No, to hned zařadíme mezi naše oblíbené hlášky. What the fuck? My name is... No to ne. Ne. Páťo, co je? Co je ti? Je mi blbě. Tak pojď do stínu, pojď. No tady, pojď. Napij se. Jo, tak. Máš hlad? Ne, to přejde. Motá se mi hlava. Jo. No, skoro si nespal. No to je tím. Jsi nevyspalej, víš? Hele, tak dáme pauzu, jo? Počkej, kde mám tu mapu? Jo, tady. Hele. Takže, dojdeme do téhle ubytovny. To je takových slabých 5 kiláků a tam si odpočineme pro dnešek. Já myslel, že se aspoň ozve, jako dobrý kámo, něco zkusím, nic neslibuju. Ale on mlčí. Jsem za blbečka. Ale jdi. Tak se prostě ozve, až se to vyřeší. To jsou takový typy chlapů, víš? Chtějí zabodovat. Tak mlčej a pak v pravý čas bouchnou trumfem o stůl. Chápeš? Chlap, jo. Kašlu na Norrise a na Teddyho génia. A ono to nějak dopadne. To víš, že jo. Stejně všichni vědí, že to nepíšeš ty, tak co? Nejhorší, když je někdo tvořivej a přitom blbej. No, tak to dáme asi bez pauzy. A hele, už volá. A kdo jako? No ten ze třídy, ten genius Teddy, nebo jak se jmenuje. No, to asi neúplně, tohle je Skype. To bude buď máma, nebo Markéta. Máma? Fakt? No tak to vem. Já nevím, jestli ti nemám odehnat. Proč? Neříkej nic tátovi, jo? To říká, jo. Proč? Jsem snad nějaký monstrum, který nic nechápe, nebo co? Páťo? Ahoj. Já vím, že asi šlapete, ale já už jsem to nemohla vydržet. Děje se něco? To je slabý slovo. On je tam taky táta. Ahoj. A co jako? Nemůžu to slyšet, nebo co? Ale Kubičku, to víš, že to můžeš slyšet. Kubičku, jo? Patriku. Představ si, volala mě ta paní učitelka Matějíčková, ta tvoje učitelka na matiku, jak se ti líbí, víš? Prosím tě, já vím, kdo je Matějíčková. Představ si, ten její přítel je Bizon a Norris v jedné osobě. Cože? Bizon a Norris? Ty víš o Norrisovi? Řekla mi to tvoje učitelka. A co ti řekla? Nikdy jsem ti neříkal nic o Norrisovi. No, já to teď vím. A kdože je v jedné osobě? Bizon a Norris je jeden parchant. A je to přítel vaší učitelky. A víš, kdo na to přišel? Tvůj spolužák. Genius tedy. Já nevím, nějaký Teodor. No, dal jsem mu to za úkol. Hele, já nevím, jak na to přišel. Něco učitelka říkala, ale já jsem tomu nerozuměla. To je jedno. Prostě, přišel na jeho adresu. Došlo mu, že je to přítel vaší učitelky, ve škole jí to řek a ta mu doma koukla do počítače a bylo. No to je teda zpráva. Představ si. Dopis
tancoval si asi s 15 holkama. Měli tam s fotkama a všechno. Holky ze školy, většinou její žákyně. Na těch fotkách nahý. Naše Marketka taky. A já jsem ho viděla z balkonu, že se nestydí. Hajzl. Taková krásná ženská, ta vaše paní učitelka. A takovýho chlapa? No, někdo si prostě umí vybrat. Ale ona na něj podá trestní oznámení, říkala. Ale Marketka se zamkla v pokoji. Vůbec neodpovídá. Mám strach, aby neudělala nějakou hloupost, víš? Ale neboj, vybrečí se a bude. A to si ho chtěla pozvat domů. Hele, Patriku, tátovi ale nic neříkej. Víš, jaký je, to je... Já nic neslyším. Nemusím všechno vědět, že jo? Teda co? Co to kecám? Táta je dobrý chlap, mami. Co? Cože? A nebo ne? Tak když to říkáš ty. Takže u vás dobrý? U nás dobrý. A nohy? Nebolej? Nohy nebolej. Já už jsem dlouho neslyšela tak dobrou zprávu. Tak ať se vám šlape, synáčku. Synáčku, jo? No hlavně nešil. A neboj. A je tu další bod z naší cesty do Kompostely. Žlutá šipka nás pořád vede. Stále nás vede. Procházíme úzkými starobylými uličkami a brzy budeme na náměstí. Dobrý, co? Emo, a tohle je vzkaz jen pro tebe. Všechno se vyřešilo. Jsme na cestě 17. den a máme v nohách stovky kiláků. Táta to ví přesně. Je to zvláštní, jak taková obyčejná chůze dokáže uklidnit. Když si vzpomenu, jak jsem byl z Norise nešťastnej. Jednou jsem byl dokonce bez sebe vzteky. A teď se skoro divím, proč. Není na to se vyspat, ráno se umýt studenou vodou, mít čistý ponožky a žádný kamínek v botě, trochu jídla a hlavně dost vody. Páťo, jsem strašně ráda, že jsi to dokázal, fakt. Tady ti posílám cenu za první místo. Nejoblíbenější fotku. Co to je? Ježek. Chybí mu sice oko, ale je to můj talisman. Je, ten je krásnej. Dík, Emo. Co je to za město? Tati. Tati, není to náhodou? No jo, je to Kompostela. Patriku, brzy budeme v cíli. A proč si mi neřekl, že už jsme tak blízko? Překvapení. Já bych šel jako tažný zvíře pořád dál. No, tak povídej ty moje Wikipedie. Neumíš číst? Víš, že mají rodiče dětem číst. No jo, tak poslouchej. V 9. století tu byly objeveny ostatky svatého Jakuba staršího, mýho patrona, apoštola. Něco zajímavějšího. Podle legendy byl svatý Jakub poslán jako misionář na Pyrenejský poloostrov. Pak se vrátil do Jeruzaléma. Tam ho zabili a tamní učedníci poslali jeho mrtvolu v loďce po Středozemním moři. No to je horor teda. No jaký horor, prosím tě. Strašila ta mrtvola snad někoho? Naopak, pokojně doplavala ke španělským břehům, kde ji vylovili a na místě, kde ji pohřbili, založili město Kompostela. No kam přijde ročně? 100 000 poutníků. No a tady taky obdržíme kredenciál. Poutnický průkaz, kam nám dají razítko, že jsme pouť vykonali, aby nám to máma a babča věřili. A strčíme si ho do kredence, co? Ha. Tak jdem. Patriku, koupu. Co máš? Je tady. 20 euro. Pamatuješ, jak jsi mě ztratil? Když jsi říkal, že ti je ukradli. No, a tady leželi v té suché trávě. No, teda to je krásnější než celá Kompostela, že jo? No, ten vejlet nás nestál vůbec nic. Vždycky jsem musel všechno tvrdě zaplatit. A teď i tu dvacku mi tady někdo odložil. Třeba to i s firmou dobře dopadne.
No ale brečet kvůli tomu nebudem, ne? Ne. Muži nepláčou. Muži, jo? Jasně, muži. Kámo. Kámo, dobrý. Tady je další vlog. Jak říká táta, zvukovo-obrazová pohlednice. Aby toho nebylo dost, musíme ještě na Finistère. Takzvaný konec světa. 3 dny šlapání. To už bude víc než 600. No ale jdou sem všichni, tak my musíme taky. No to je úžasný. Jsi jednička. Na konci světa. Tati, prej na Finistère poutníci slavnostně pálí svý propocený trička. Taky budeme pálit? Pálit? No, škoda trička, co? Abys pak omylem nespálil nějaký ty eura, který máš ukrytý ve slipech proti krádežím. Nevím, jestli ti došlo, že ten Norris a Bizon jsou jedna osoba. Přítel naší krásné učitelky. Víš, že jsem to slyšel? Nejsem hluchý a blbej. No, jenom Markétka pláče. Markétka pláče? No, tvoje holčička pláče. Kvůli Bizonovi, který ho nikdy neviděla. No, tak ať si pláče. Teď Finistère, konec světa. A tamhle, Patriku, to je oceán. Krásný konec světa. A hele, Fabio. Fabio! A, Patrik! Tak co? Vyřešilo se, co se mělo vyřešit? Ale jo, vyřešilo. Však jsem taky dělal, co jsem mohl. No a já se modlil. Modlil, fakt. Když jsem to slíbil. Aha. A co Emma? Emma? Ty si pamatuješ jméno? No jasně. Jediná, která nevěřila, že ty hlouposti píšeš ty. Pošlu jí selfie. A nebo ne. Víš co, pošlu jí pohled. Normální papírový pohled. To bude koukat, co? To úžasný retro. Já si pár pohledů koupil, ale abych je někomu poslal, to mě teda nenapadlo. Chceš jeden? Cože? Na, tuška. Dík, Fabio. Buen camino. Ahoj, Emo. Došli jsme do cíle a vracíme se domů. Táta byl dobrý. Těším se na tebe, Patrik. Patrik! Buen camino! Buen camino! Právě jsem si odstranil všechny lidi z FB, který nemám rád. Zbyli 400, buďte šťastní. Hele, mám novej mobil, tak pište čísla, plus. Někdo ven? Co se hodí k žlutým úzkým kalhotám? Nudím se. Písněte někdo. Chceš vidět kouzlo? Odečti svůj věk od současného roku a vyjde ti tvůj rok narození. Hustý, ne? Dej like, jestli máš rád svoje rodiče. 1000 lajků a ruším Facebook. Někdo něco teď v centru?